OK, takže čo lidi víte, no dnešní videa, dneska tady máme let's play na hru Shakes and Fidget. Točil jsem to předtím, ale měl jsem moc s mikrofon, takže tady máme, jsem si udělal pár levelů, no. Teď zkusíme zkusit nějaký ty podzemka. Tak, takže aspoň nějaký tady zkusíme. Ten už nepůjde, jo? Půjde. Ten taky půjde. Co je to? Var. Takže si na něj vylepšíme sílu. Počkej, já jsem ho dal. Jako really. Ano, tak. Zkusíme si protočit. 91, nic. Ne, já jsem ho nedal. Nice. Zkusíme další. Nice. A tohle už bude hodně těžký, no. Mop. Ale na všechno. No. Tak. Já vám ukážu mýho kámoše. Jestli to je on. Ne. Tady. Gastika. To je on. A jo, zkusíme zaútočit na někoho. A na 50 vstoupit. Já toho dám. Jo, pěkně. Tak. No. Toto byl jenom takový úvodní let's play, no. Nic jsem vám tady neukázal, ale to bude v dalším let's play. Já se s tím s vámi loučím, máčus.